Milí přátelé, já vás všechny zdravím z Mikulova, z Moravy. Mé jméno je Pavel Pacner a jsem tady v Mikulově proboštem. A dneska mezi nás zavítal vzácný host, který je po mé levé ruce, tak já bych mu nyní předal slovo a on se vám sám krátce představí. Thank you. I am Father Jean-Pierre Nzabimana Mihigo, a Parotani father from the province of Rwanda and Congo, province called Holy Family Province. I live like a parish priest, and I am also the vice provincial and the one in charge of the Secretariat of Mission of our province. I'm very happy to be here. Thank you very much for your welcoming. Tak, děkuji. Thank you. A nejprve bych se zeptal otce Žána Piera, jak se mu tady líbí v České republice a na Slovensku, a možná to vidíte sami dobře, právě nás skrápí takový hezký letní deštík, takže moje otázka zní, jak se ti líbí tady v naší zemi, v našich zemích. I am very happy to be here in Slovakia and in Czech. This is my first time to be in this country. I was very happy to see that it is a natural country with good people who are laughing everywhere. We visited the church and it was very nice to see how the tradition of this country was really Christian. Tak, díky. A teď bych se možná zeptal, ty jsi knězem ve Rwandě a mnozí z našich diváků vlastně se snaží skrze palotinské, řekl bych, misijní dílo podporovat vás kněze zasíláním mešních stipendií, modlitbou, finanční podporou, tak bych se možná zeptal, jak je to pro vás důležité, tato podpora lidí, tato, řekl bych, aktivita, kdy lidé posílají mešní stipendia a zároveň jsou vděční, že za ně kněží na jejich úmysly slouží mše svaté. In Rwanda and Congo, the mass intention is very important because today we are almost 82 priests who are Parotine priests who are celebrating Mass in our province. So sometimes it is very complicated to see. This time we don't have mass intention. So when the mass intention is there, it helps the community, the congregation, to help the priests to see how to live, how to continue their activities, their pastoral activities, and to have also their own life. Díky, tak jistě. Mnozí, kteří nás teď sledují tady už zmoklé v dešti, tak jsou rádi, že i jejich modlitby a finanční podpor padá na úrodnou půdu a také určitě jejich jménem by patřilo poděkování vám, kněžím, kteří na jejich úmysly se modlíte a obětujete mše svaté. Thank you very much. I thank you also for all what you are doing in order to collect these mass intentions, because they will help the life of the church, the pastoral activities, and the life of the priest also. Thank you very much. May God bless you. Thank you. Thank you.